tak do Třeborodi jsme samozřejmě jeli k favoritovi a chtěli jsme tady uhrát nějaký rozumný výsledek. Bojovali jsme, první poločas se nám docela dařilo obránit, blokovat střely. Povedlo se nám i z breaku dokonce se dostat do vedení, ale kvalita Třeboradice někde jinde než naše. Co se ukázalo druhý poločas, kdy nám po rohovém kopu soupeř vyrovnal a pak už po druhém gole už to byla jenom asi otázka skóre, no, my jsme na to neměli sílu, aby jsme něco obraceli. No tak po půlce přeboru jsme na prvním místě s minimálním odskokem 4 bodů, nevím, jak dneska hráli soupeři ostatní, jestli to bude stačit na zisk titulu v přeboru, to se ukáže na jaře, ta sezona bude ještě dlouhá, těžký zápasy, už jsem to říkal několikrát, letos je ten přebor, pražský přebor, velmi, velmi vyrovnaný, tady může prohrát první s posledním, úplně bez problémů, čili bude tam čeká na 14 nebo 15 těžkých, velice těžkých zápasů a je ve hře 45 bodů a samozřejmě těch adeptů na první místo tam je dost, čili těžké, ujíme. Nevím, jestli to teď bude stačit na otázku, jestli bude stačit tenhle náskok, nevím. Myslím si, že bude hodně těžká jarní část. Prostě těžký soupeř, Třeboradice první právem, kvalitní tým. My jsme sem přijeli s taktikou prostě zezadu, kombinačně se tam nešlo dostávat na tomhle terénu, takže prostě zezadu udržením balonu v útoční fázi a aby jsme se dostali nějak do vedení, to se nám podařilo v první půli. V druhé půli Třeboradice to hrozně zjednodušili, nakopávali to, prostě jejich jediná hra byla nakopávaných míčů na Junka dopředu, který to tam sklepával, rozdával do stran a oni z toho těžili. Žádnou kombinací se tady na tom terénu dát hrát nedalo a Třeboradice dneska vyhráli právě. Tak odehráli jsme poslední zápas podzimu, musím říct, velmi kvalitní soupeř na těžkém terénu. První poločas jsme zaspali, myslím, trošku podcenění soupeře. Dostali jsme góla, pak jsme nebyli schopni proměnit, vypracovat si nějakou větší šanci. Druhý poločas jsme na ně vlítli, vytvořili si několik šancí, dali góly, zápas otočili. Za mě zasloužený vítězství dneska. No, po podzimu samozřejmě situace pro nás není vůbec jednoduchá, máme pouze 12 bodů a čeká nás těžký jaro, budeme se muset dobře připravit, udělat dobrou zimní přípravu a pokusit se jaro dělat body i doma, doma se nám moc nedaří, spíš jsme vozili body zvenku a poprat se o to, aby jsme se v přeboru udrželi. Že jsme jasný favorit, to bych neřekl, samozřejmě nezříkáme se, to patříme k jedním z favoritů téhle soutěže, je tady Dukla silná, Bráník tempo velmi silný, čili máte tady Chabry, který se rozjeli, teď Nováček taky, takže jsme jeden z favoritů, ale nejsme, nehrajeme si svůj soutěž, hrajeme pražský přebor soutěž. Po sestupu samozřejmě 4 týmy, bude to pro nás obrovsky těžký, protože jsme v situaci, kdy teda těch hráčů moc nemáme a budeme se snažit nějakým způsobem i ten kádr doplnit. Změny v kádru plánujeme, neplánujeme, uvidíme. Myslím si, že tenhle ten kádr má dostatečnou sílu, jestliže se zachová pohromadě na to, aby zvládnul celý jaro. Uvidíme, neplánujeme nějaký výrazný změny, maximálně 1-2 hráče.